Karel začíná, jo? Takže první exekutorem. Zmluva nás bude vždycky 15.
pěkná branka. Ty brďo. Co jo? Přestřelil. Pěkně, tyjo. Daj se! S teplavkama, tyjo. Že pěl. Já jsem
a tento souboj brankářů vyhrá opět brankář. To byl pěkný zápas, a na penalty vítězství starších, zkušenějších, zadaných 5-7. Takže já si myslím, že můžeme poděkovat a zatleskat amatérům za jejich výkon dnešní. Poděkovat za předvedené výkony. Ještě jednou vyzývám hráče, aby se stavili tady u mě pro doplnění vitamínu. A vás, vážené diváky, zvu na příští týden do Kunvalda, kde zvolíme sousedské derby s Kunvaldem, sobota 16.00. Ještě jednou prosím hráče, než půjde do šatny, ať se staví tady u nás u rozhlasu.